Pokud se vám to, co v CzechyTas děláme, líbí, můžete nás podpořit přes portál darujme.cz. Odkaz na něj najdete v popisku každé epizody. Díky moc. Mám tam tři velmi dobré a schopné team lídry, které se v podstatě starají potom o každého toho nováčka. Míša si myslím, že za měsíc fungovala velmi samostatně. Většina z absolventek našeho běhu akademie se v IT chytila. Já jsem vlastně už v průběhu digitální akademie dostala nějaké nabídky právě od těch partnerských firem. CzechyTas podcast. CzechyTas. CzechyTas, CzechyTas, CzechyTas. Ahoj, je tu další díl CzechyTas podcastu. Já jsem Honza Schönbauer a dnes tu se mnou nesedí jeden host, ale hned dva. Michaela Koudelková je absolventkou digitální akademie a nyní pracuje jako test analytik v ČSOB. A máme tu jejího nadřízeného Martina Rajčana, který v ČSOB pracuje na pozici vedoucí útvaru testování. Oba dva vás zdravím, díky, že jste si našli čas. Krásný den všem. Ahoj, hezký den, taky děkuji za pozvání. S prominutím začnu první otázku na dámu. Míšo, jak dlouho už pracuješ v ČSOB? Pracuji zde od letošního února, nastoupila jsem jako junior test analytička a jsem tady teď půl roku. A junior test analytička seš i dnes? Přesně tak. Jak tě ta práce baví? Baví mě to hodně, já jsem v průběhu digitální akademie zjistila, že právě ta oblast test analýzy mě z toho testování celkově zajímá nejvíce a ČSOB mi vlastně nabídla přímo tady tu specifickou pozici a opravdu většinu času dělám právě tu analýzu, která mě baví. Mám tady okolo sebe výborné lidi, je to skvělý tým, nejen teda jako lidsky, že si sedneme, což si myslím, že je v pracovním prostředí super, ale funguje tady vlastně i ten mentoring tak nějak přirozeně, organicky, nemusí se to někomu nařizovat, aby mě někdo jako něco naučil, ale tak nějak přirozeně od kolegů dostávám informace, které potřebuju k dalšímu rozvoji. A než jsi nastoupila do ČSOB, tak jsi pracovala jako co? Já vlastně teď jsem byla na rodičovské dovolené a mám za sebou ještě jednu zkušenost z testingu. Pracovala jsem jako junior testerka ve společnosti CyberFox, to bylo na jeden rok na poloviční úvazek a předtím, to bylo vlastně před transferem do IT, jsem dělala v administrativě, ve farmacii a zdravotnictví. Tady zaznělo test analytik. Martine, jestli se tě můžu zeptat, popsal by si, jaký pozice vlastně v rámci testování pod tebe spadají? Ano, rád, Honzo. U nás testování jsou takové tři základné pozice. Je to tester, který vlastně dělá samotnou tu test exekuci, to znamená testuje dle nějakých scénářů. Někdo musel připravit tyto scénáře, respektive připravit tu samotnou analýzu, případně připravit testovací data a to dělá test analytik. Je to vlastně to samé, co vlastně teď aktuálně živí Míšu, to jsou ty test analytici. No a potom, nesamáčně na vrchole té pyramidy, ale ta další oblast nebo další role, která tam je, tak to je test manažer. A ten test manažer v podstatě zastřešuje testování na té dané dodávce, respektive tom daném projektu od A do Z. Jo, celé si to vlastně nastaví, udělá tam ten approach, to znamená ten přístup, jak a co se bude testovat, a připraví plán na to, jaké jsou tam vlastně potřebné alokace tyhle z těch jednotlivých rolí, které jsem vlastně teď zmiňoval, a samozřejmě potom dělá dohled nad tím celým testovacím týmem. Já jsem minulý týden jsem dělal rozhovor s naším lektorem Robinem Weissem a ten mi říkal, že tester musí být extrémně kritický. Potvrdil by si tuhle tu myšlenku a jaký ty si vyhledáváš lidi do týmu? To je dobrá otázka. A myslím, že tester by měl být určitě náturou kritický, nemusí být asi extrémně, musí mít ten smysl, protože chce hledat ty problémy, ale nejenom problémy typu, že by to chtěl jakože rozbít nějakou, povedme, ten kus kódu nebo tu aplikaci, ale v podstatě se na to někdy podívat i z výšky, aby navrhl skutečně, myslím teď ten testátik, aby navrhnul v podstatě takové testy, které budou prokazovat to, že ten zákazník dostává ten produkt, který se v podstatě objednal. Míšo, teďka se posunu k tobě. Zeptám se tě, jakou práci skutečně ty jako přes den děláš, nebo ještě se zeptám jinak, jak se proměnila v té době, co jsi nastoupila po teď, třeba jak se změnil ten obsah té práce? Tak ona je ta práce hodně různorodá. Záleží nejvíce na tom, v jaké fázi projektu aktuálně jsem. Co se proměnilo, je vlastně úroveň nebo hloubka té práce, kterou odevzdávám, jak se postupně učím víc a víc, tak dělám jakoby mnohem více podrobnější věci, které jsem třeba na začátku nevěděla, musela jsem se to naučit, takže určitě už jdu, jakoby prohlubuju ty své znalosti.
A co se týče toho, jak vypadá můj pracovní den, tak to se nedá takhle jednoduše říct, protože každý den je trošku jiný. Na začátku právě pročítá... Tak můžeš možná spíš posluchačům a posluchačkám mm-hmm. přiblížit to, jaké spektrum činností má test analytik. Což znamená, co prostě všechno spadá, jako, a ne jak vypadá tvůj pracovní den, ale jestli chodíš na porady, jestli děláš, kolik času třeba trávíš tím testováním a tak dále. Určitě, tak chodím vlastně k každému projektu, který máme, tak míváme pravidelné status meetingy, u některých máme, kde už je potom i víc testerů, tak tam máme i testovací meetingy, to bývá většinou jednou až dvakrát týdně, kdy řešíme progres na tom projektu, jaké jsou problémy a čemu se budeme dále věnovat. Na začátku projektu se věnuju zejména právě té test analýze, to znamená rozebírám ty požadavky od biznesu, čtu si analýzu zpracovanou vlastně IT analytikem, kde je rozepsané, jak se celý ten systém nebo ten projekt má chovat, jaká tam jsou pravidla. A na základě toho potom ve spolupráci s test manažerem děláme ten test plán a rozepisujeme ty jednotlivé testovací scénáře. Když jde potom o nějaké menší projekty, kde jsem třeba za ten testing jenom já a test manažer, tak se potom věnuju i tomu samotnému testování. V případě nějakých větších projektů tam potom máme testera, který už potom samotnou tu exekuci těch testů provádí. A tím se vlastně už dostáváme přes to testování k nasazení do produkce, kdy zase jsme v pohotovosti a řešíme, když se ještě nějaké problémy vyskytnou, tak děláme takový babysitting a ještě dořešujeme ty poslední... To se říká babysitting. Ano. Nebo tady se tomu je tak to, říká. Ale je to tak. Se nevím, jestli je to jenom terminus technicus ČSOB, ale je to babysitting tak. Babysitting nebo někde možná i pilot. Tak. Na pobočkových systémech. A tím vlastně se tak uzavírá ten kruh a já zase nastupuju na jiný projekt a zase začínám přes to studium té dokumentace a požadavku a zase rozepisování test plánu. Takhle je to vlastně takové kolečko. Ty jsi zmínila vzdělávání, že se musíš vzdělávat. Jak to probíhá takové vzdělávání u test analytika? Kde se získává znalosti a hnedka na to potom naváže Martin, jaký ten systém toho vzdělávání tady funguje, ale nejdřív se tam tebe. Velkou část toho vzdělávání tvoří praxe, to, že já se tady musím zaučit nejen jakoby do toho, jak se to tady dělá, protože každá firma má určitě svoje vlastní postupy, ale tím, že jde o velkou banku, tak je tady velké množství systémů, které jsou spolu provázané, takže než se v tom člověk zorientuje, tak to samozřejmě trvá a právě pochopení, jak to mezi sebou funguje, mi hodně pomohlo v tom, že už teď odvádím trošku odbornější práce než na začátku, kdy jsem opravdu dělala spíše jenom toho testera. A měli jsme tady interní školení test analýzy, které mi samozřejmě hodně pomohlo a máme tady vlastně nějaký rozpočet na vzdělávání, takže jsme si teďkon zadávali, teď se to zrovna finalizovalo a schvalovalo, takže mě čeká další školení na test analýzu od Teseny a zároveň ještě budu skládat ISTQB certifikaci, ten foundation level. Takže vlastně myslím si, že tady jako by se firma hodně stará o to, abychom ten přístup k tomu vzdělání měli. A samozřejmě ještě potom je na nás, když si chceme dodělávat nějaké samostudium, máme tady vlastně množství materiálu, kterému se můžeme věnovat. Takže myslím, že kdo chce, tak se opravdu může posouvat hodně, hodně dál. To zní jako spousta práce pro tebe a spousta vzdělávání. To vzdělávání probíhá v rámci těch tvých pracovních hodin, nebo to probíhá i mimo to? No vlastně vzdělávání, který mám v rámci tady banky, tak to probíhá v rámci mého pracovního času a pak samozřejmě si třeba některé věci, které mě jako zajímají, tak si dohledávám jakoby extra, tak to už je potom, ale moje iniciativa, tak to samozřejmě probíhá v mém volném čase. Martine, já se teda zeptám tebe, jak je to s tím systémem vzdělávání a obzvláště mě zajímá, jak se věnujete těm juniorním pracovníkům, jestli na to máte nějaký třeba trainee program nebo něco podobného. Tak já začnu asi tou druhou částí té otázky ohledně těch juniorů. A každý junior, který vlastně nastupí k nám, respektive do útvaru ke mně do testování, tak to máme vymýšlené tak, že se mu věnuje nějaký team leader. Mám vlastně rozdělené vlastně celý ten tým testovací rozdělen vlastně na tři skupiny. Mám tam
tři velmi dobré a schopné team lídry, které se v podstatě starají potom o každého toho nováčka, který tam přijde. A není to jenom o tom, že mu poví v podstatě, kde je tady kuchynka, nebo kde je tady toaleta, jo, jak si zajít na oběd v podstatě, jakou kartičku na to použije a podobně. Ale samozřejmě pomůže samozřejmě na začátku s tím, aby viděl ten člověk s tou technikou, jo, jak tu mám v podstatě pracovat, dávat kontakty, dělat ten networking za pomoci sebe samého a toho juniora, že představuje tým zkušeným, či už kolegům nebo někomu jinému z banky a z jiných útvarů. No a samozřejmě, jako vzpomínala Míša, ono se to hodně potom nabaluje právě tím, že ten člověk pracuje a chce pracovat. A samozřejmě tu ta možnost, či už interních našich školní nebo externích, co vlastně člověk u nás v bance, protože ČSOB chce dělat, tak si myslím, že má velmi velkou příležitost, aby to dělal a je podstatně na něm, vlastně, proč se vlastně rozhodne a co chce dělat. A to školení si každý vybírá v podstatě sám. Míšo, jako vlastně vzpomínala Míša, tak to prostě je, co si kdo najde a je to rozumný rámec a podporuje to samozřejmě růst toho samotného zaměstnance, tak určitě není problém, aby mu vlastně také školení bylo schváleno. Jestli ještě můžu něco dodat, tak co se mi tady líbí, já to zatím neplánuju, protože jsem tady krátce, ale tady je i podporovaná možnost rotace, takže já teď vlastně jsem test analytik, jsem alokovaná na projekty České pošty, ale vím, že třeba do budoucna se můžu přesunout do nějakých jiných týmů, máme tady i oddělení, které se věnuje přímo agilnímu vývoji, máme tady oddělení, které dělá automatizované testy, takže tady je vlastně i potom možnost, nebo co já jako junior nebo jako nováček vnímám, že máte možnost specializace a máte možnost si vyzkoušet jako různé role, než se třeba najdete v tom, co potřebujete, tak to je pro mě, nebo pro mě jako pro nováčka to byla taky jako velmi příjemná zpráva. Já děkuji Míši, já to využiju jako oslý můstek na tu specializaci. Já jsem to nezmínil u těch rolí, které jsem vyjmenoval asi 5 minut zpátky. Ten tezátik může být takový ten pozměk klasický, jo? Něco podobné, co aktuálně teď dělá Míša. Kde se využívá hodně pozmé manuální testování a využívá se informace z toho biznisu, jak ten každý systém nebo každá doména v podstatě bance funguje. Pak se velmi často ten klasický tezák posouvá do takové role sofistikovanější, bych to nazval, a to je integrační tezantik nebo integrační tester. Kdož vlastně dělá jak integračně... dlouho se člověk může dostat z toho juniora? Ale to je, Honzo, samozřejmě individuálně. No. Je to aj na základě toho, že to... Můžeš říct určitý spektrum. Já si myslím, po takovém roce už ten člověk může o tom uvažovat. Jenom možná trošku představím, co je to integrační testování. Integrační testování je, že tuto dávku, která se většinou skládá z určitých nějakých levelů, jo, tak je v podstatě rozdělená, která ti přijde do toho testování. Jo. Že nedostaneš celý ten kód alebo celou tu aplikaci najednou, která vlastně se skládá z nějakého backendu, middlewareu nějakého a potom samozřejmě frontendu a jsou tam napojené na to databázy, ale přijde ti například jenom ta backendová část. A tu vlastně testuješ, ale netestuješ samozřejmě, když je backendová, to znamená, že tam nevidíš ten ksichtík, nemáš se na to jak podívat, proto to testuješ integračně a většinou na to využíváme nástroje jako je Soapio nebo Postman. A to už je taková trošku jako vyšší divčí, to už fakt člověk musí mít něco zažité a hlavně chuť se naučit právě obsluhovat tyhle nástroje, protože tam musí mít určitou znalost, povedzme, to naši developerskou, ale musí se v podstatě něco naučit, aby si dokázal potom integračně testovat. Využiju ještě potom tu informaci, že aspoň vlastně Míša, člověk se potom může rekrutovat například do té test automatizace a test automatizace z mého vnímání je fakt jako velmi dobrý koder, velmi dobrý developer, takže kdo má chuť v podstatě si vyzkoušet nebo být dobrý v podstatě koder, může být s něho špičkový test automatizér a potom ještě zvláštní sorta lidí tu je ty test analytiků, kteří dělají performance nebo zátěžové testování, na to jsou tiež využívané speciální nástroje a člověk musí mít velmi dobře povědomí o architekturu, že aby to vlastně dokázal nějakým způsobem uchopit a správně otestovat. Ty jsi říkal, že na začátku ten junior dostane toho team leadera. Ano. A za jak dlouho ten team leader opouští a ten člověk je, řekněme, samostatný v té práci. Mm-hmm. Jak dlouho tohle to trvá? Já si myslím, že to může trvat tak 2 až 3 měsíce. Jestli mi to potvrdíš, Míšo, že to takhle cca může být. Může to být individuálně. Myslím, že po tom prvním kvartálu to už vlastně funguje tak, že člověk je samostatný, ten juniorní člověk, ale samozřejmě potom ten junior velmi často potom ještě dochází pro nějakou radu, nebo jak má nějaký úkol a nedokáže si s něčím poradit, jak se zastaví samozřejmě tím lidem, případně může kontaktovat mě. A za jak dlouho se Míša zapracoval do tvýho týmu? Míša je extrémně šikovná, takže si myslím, že Míša není úplně ten... Ta běrná minca v tom mysle, že bychom to dokázali podat, že to bude poznat v roku. Míša si myslím, že za měsíc fungovala velmi samostatně.
A myslím si, že mohla k tomu dopomoct v podstatě i ta akademie Čekytas, protože už věděla v podstatě asi do čeho může jít, ale Míša je samostatný notka relativně od začátku, je motivovaná, ví, co chce, takže u Míši to bylo velmi rychle. Míšo, ty jsi mluvila o aplikaci České pošty. Na jakých projektech tady pracuješ? Ano, vlastně předpokládám, že posluchači vědí nebo zachytili reklamní kampaň ČSOB Poštovní spořitelná a jde vlastně o projekty, které my máme tady v bance implementované a potřebujeme je převést do poštovní spořitelny tak, aby na pobočkách České pošty v tom jejich systému v Apostu byly vlastně zpřístupněné. Takže jde o věci, které už tady máme zavedené a nasazujeme je nebo upravujeme je do toho systému Apost. Teď aktuálně já dělám na věcech investičních. Zase je možné, že posluchači ví nebo znají pojem ESG, Environmental Social Governance, je to vlastně nová regulatorika Evropské unie, kde je potřeba při investování zjišťovat preference klientů a jejich postoje k udržitelným investicím, jestli chtějí investovat bez ohledu na nějakou udržitelnost nebo nikoli. Tak to je vlastně projekt, který třeba teď končím. A teď, co se chystá, tak je Česká pošta drobné. Opět v bance už to běží ČSOB drobné, že se vám z každého nákupu, z každé platby kartou odkládá část peněz, které potom můžete investovat, tak to budeme nyní implementovat. Teďka se zeptám Martina, protože ten má na starost celý ten útvar testování. Mm-hmm. Mně přijde, že banka je jako neuvěřitelně komplexní věc, neuvěřitelně komplexní systém. Kolik takovýchhle projektů pod tebe spadá? Myslím si, že ročně to může být kolem stovky. Kolem stovky projektů uděláme. Hle, teď zvraštěj čelo. Je to samozřejmě i proto, že a jako se vzpomněla, ty banka je hodně komplexná a v bance máme cca asi 800 systémů, jo, a ty jsou nějakým způsobem predratované, preintegrované, a když uděláš jednu změnu například do jednoho systému, který je napojený na samozřejmě potom další systémy, tak musíš upravit a udělat nějakou změnu v těch dalších systémech. Takže proto je to tak komplexné a proto je těch projektů relativně hodně. Jsme jedna z největších bank, samozřejmě v České republice spadáme do té top trojky a máme obrovskou škálu v podstatě produktů, které poskytujeme zákazníkům a našim klientům, velký počet samozřejmě klientů, proto těch projektů je tak hodně a proto je i to IT relativně tak velké. Teďka jsi říkal, že to IT je velké. Za prvé se zeptám, jak moc je velké, protože já si vůbec nedokážu představit to číslo. A za druhé se zeptám, jestli využíváte k vývoji také externí společnosti. Ano, využíváme i externé společnosti a to IT je velké asi o počtu 1500 lidí. U nás ČSOB. A ty všichni sedí tady? Nebo... A měli by sedět, ale samozřejmě je doba post-covidová, té home office frčí a jsou úspěšné, takže ano, lokaci máme tady, celé to IT v celé budově, ale ty lidi hodně pracují z domova. Zeptám se Míši, jak na tom byly kolegyně z Digitální akademie? Našla některá z nich taky práci tady v ČSOB a popřípadě, jestli jsi s nima v kontaktu, tak jestli víš, jak se jim dařilo dál? Tak určitě já mám pocit, že vlastně většina z absolventek našeho běhu akademie se v IT chytila, nicméně v ČSOB jsem z toho našeho běhu sama, ale mám informace, že je tady asi 7 nebo 8 dalších absolventek, nicméně ne na útvaru testování. Ono vlastně Digitální tak akademie... Tak děláme hlavně Digitální akademie data třeba, nebo vývoj, vývoj. A co se týče mých spolužaček, tak s některými jsem stále ještě v kontaktu. Bohužel se mi kvůli různým potížím nepovedlo dojít na srazy, které teďkon byly, ale s těmi, se kterými jsem v kontaktu, tak těm se daří a chytili se ať už v partnerských firmách, anebo potom na vlastní pěst. A tvoje cesta do ČSOB byla jaká? Dokončila jsi Digitální akademii a pak jsi šla na pohovor, nebo už jsi měla práci třeba v průběhu? Jak to probíhalo? Já jsem vlastně už v průběhu Digitální akademie dostala nějaké nabídky právě od těch partnerských firm a dokonce u té jedné z nich už jsem byla víceméně rozhodnutá, že ji přijmu. Ale chtěla jsem se ještě přece jenom porozhlídnout jinde, takže jsem v takovém prvním kole oslovila asi 3 firmy, mezi nimi i ČSOB. A trošku teda nadrzouna, protože tehdy nebyla vypsaná testerská pozice a už vůbec nebyla vypsaná testerská pozice na poloviční úvazek, takže jsem napsala na HR. To je odvaha, které fandíme v Čekytas. Já jsem si právě řekla, že to jako musím zkusit. A je teda pravda, že jako zrovna ČSOB byla jediná firma, která mi na takhle jako odpověděla zpátky a byl z toho pohovor. A ten jsi dělala s Martinem?
Tam bylo, na tom prvním kole byla vlastně slečna z HR, která mi odpověděla a myslím, že tam byly tři lidé, mimo jiné tam byl i Martin. A teď si nepamatuju teda, kdo byli ti ostatní. Někdo z tým lídrů. Myslím si, že tým lídři. A bylo to pro mě, to jsme dělali jako online přes Zoom a pro mě to bylo takové, jako tam vlastně na mě byly najednou čtyři lidi, tak to bylo takové zajímavé, ale nějak jsem se s tím popasovala a potom druhé kolo pohovoru už jsem tady měla osobně. A tam jsem dostala i nějaké zadání jako na doma, na vypracování, které se týkalo právě té test analýzy. A ČSOB byla vlastně jediná firma, která mi nabídla přímo tu analytickou pozici a byl to potom jako velmi výrazný faktor v tom rozhodování. Zeptám se teďka Martina a zeptám se na to, jak velký tým máš na starosti za prvé, ale za druhé, co je důležitější, kolik je tam žen? Začnu to první části, ta je asi jednodušší. A ten tým interních lidí je teď 36 kousků. A jak jsem vám vzpomínal na začátku, tak bo někdy možná průběhu tohoto rozhovoru, tak hodně využijeme samozřejmě externé zdroje od vendorů. A kdybychom to celé načetli, tak další pozme asi cca 70 lidí právě z těch vendorských firm. Máme tu asi teď 15 brigádníků, to jsou vlastně jako interní zaměstnanci. No a plus máme tu velký počet těch testerů právě ještě z těch externích firm, který se vlastně podílí potom na testování nebo na test exekucích našich troch velkých areů. Máme tři velké areály za rok, takže kdyby to všechno naštítal, tak to může být asi 200 lidí. A teďka přejdeme k těm ženám. A já si myslím, já jsem se na to trošku díval, bo mám to povědomí, že to může být skoro 50-50. U nás testování to skutečně může být 50-50. 50% holek a 50% kluků a je to určitě i tím, že ten útvar testování nebo samotné testování si myslím, že může být taková dobrá vstupná brána do IT, respektive možná i do banky. Mm-hmm. Takže proto se nám ty holky relativně jako hlásí do IT a za čo mám z toho radost, že a to takové je. Dokázal bys si, jak vnímáš tu roli žen jako v IT, protože obecně jich je tam poměrně málo, tak jestli za prvé, jestli je tam vítáš, podle toho, kolik máš týmu, tak to vypadá, že ano. Ano, vítám. A jestli můžeš popsat třeba, co jsou jejich silné stránky. Já to vítám, jak jsem mu vzpomínal. Ještě možná jenom zopakuju, já si myslím, že to testování je dobrá vstupná brána, proto se možná k tam hlásí. Je to, asi všichni poznáme, že jsou tu také dva nějaké trendy. Máme také nějaké uvažování to ženské a to mužské. A je si myslím dobré, když v týmu jsou holky i kluci, aby se to v podstatě namíchalo a aby to nebylo jenom takový jeden velký monolit, kde by v podstatě byli jenom ty muži. Jo? Takže si myslím, že to je určitě dobré z tohoto pohledu. No a ty děvčata samozřejmě trošku jinak aj uvažujou a jsou někdy hodně důvtipné, některé jsou fakt jako takové hodně precizní a to dává tomu testerskému remesu potom echt samozřejmě ještě kvalitu. Míšo, ta digitální akademie, kterou jsi absolvovala, jak moc ti pomohla k tomu, aby si získala tuhle tu práci? Myslím si, že to bylo opravdu stěžejní. Já jsem od Czechitas absolvovala několik kurzů, jak vlastně říkal Martin, že je testování taková vstupní brána do IT, tak to byl původně jako můj plán. Já jsem chtěla přes ten testing se dostat k programování jako takovému a v průběhu digitální akademie jsem pak zjistila, že vlastně nechci, že mě to testování baví a já si hlavně myslím, že na to mám jakoby správnou povahu. Jo, jako ten testing asi nemůže... Popiš tu povahu. No, musíte být trochu hnidopich. Musí vás jako bavit, jako hledat, jak ty věci vylepšit a musíte, jako musí vás uspokojit, když prostě ty věci fungují tak, jak mají. Takže trošku takový ten nepopulární člověk, který chodí a říká, no jako dobrý, ale ještě by to něco chtělo. A musíte vlastně dokázat se na ty věci podívat z hodně úhlu. Jo? Nejenom prostě projet tu nějakou základní end-to-end trasu, ale zjistit, jak by se ten člověk k tomu mohl jako přijít a jak jako ten běžný uživatel může se k té aplikaci chovat nebo k tomu projektu, produktu chovat a jak jako to může rozbít. Tady od Míši i od Martina zazněla docela důležitá věc, že testing je vstupní brána do IT. Chtěl jsem se zeptat na to, jestli třeba pro tebe není tenhle ten fakt, jestli to pro tebe není těžké potom si udržet ty dobré lidi, aby ti neutekli buď do jiné firmy, když je něco dobrého, když je naučí spoustu věcí, anebo na jiný útvar.
To už on to, že je to těžké, že jednoducho se to děje, jo? To je život a změna je součást každého života. A sam se potom dělám všetko možné, možná i nemožné, aby som ty lidi tady udržel, ale není to určitě tak, že by som ho na silu tady držel toho človíčka, který se rozhodne, že chce vyrotovat v rámci ČSOB. To mě potom samozřejmě těší, že si najde něco, co ho podle si myslí, že bude více naplňovat a odrotuje, například, že by šel dělat nějakou IT analytika nebo developera nebo cokoliv na biznisu. Když už odchází nějakou mimo právě, že já jsem slyšel ty dvě cesty, že buď jdou do toho biznisu a nebudou do toho programování, do toho vývoje. To může být. Ale že potom schází ty seniorní testři. Dá se to potom doplňovat samozřejmě. Zatím s tím nemáme problém a já si zaťukám, zaklepu, že to tak je. A jak jsem mu řekl, v podstatě zatím mi to jako nedělá problém tohle, ale stává se to, samozřejmě stává se to. A já si myslím, že to je dobré, když je to v rámci naše skupiny nebo v rámci ČSOV, tak je to určitě dobré, když ten člověk, který se naučí hodně věcí v tom testování a může vyrůst, tak je určitě pochopitelné a dobré, že potom se s něho stane projektový manažer nebo nějaký architekt nebo IT analytik nebo skončí někdy na biznisu v nějaké zajímavé doméně a dělá práci zase, kde on vlastně může vyrůst a naučit se nějaké nové věci. Zaslechl jsem to, že pro testra, nebo lidi na pozici v testingu, je důležité, aby uměli dobře komunikovat, že tam je ten faktor té komunikace. Tohle bys mi potvrdil a jak moc důležitá vlastnost to je? Určitě to potvrdu, i když si myslím, že teď, jak tady sedí s náma Míša v roli té test analytičky, to je spíše ta obsahová znalost. Tím nechci povedat, že by nemusela komunikovat, ale většinou tu komunikaci na tom daném projektu zastřešuje test manažer. A ten test manažer musí hodně komunikovat s jednotými týmama, jak v IT, tak potom s tím biznisem. Samozřejmě je to velmi důležité z toho pohledu potom toho test analytika, že se ho musí vyjasnit případně to zadání, které dostává, případně se tam je nějaká nesrovnalost a případně potom, jak reportuje například tomu projektu manažerovi, respektive test manažerovi. Potvrdíš to takhle, Míšo, že takhle by to mohlo být, nebo bys to, že případně ti doplnila? Děkuju, potvrzuju, že vlastně většinu té komunikace obstarává test manažer, který nás jako svůj testerský tým koordinuje, ale samozřejmě je tam potřeba, abychom na těch věcech spolupracovali všichni, abychom si vyjasnili, třeba přijdeme tam na nějakou nesrovnalost a teď vlastně celý ten tým se na to musí sednout a musí ve spolupráci s ostatními na to přijít. Takže ta komunikace je určitě důležitá a možná třeba to je taky něco, co můžou ženy do toho IT přinést, protože přece jenom jsme ukecenější. To s Míšou souhlasím, na 100%, takhle to je. Jak moc důležitá je znalost angličtiny pro tebe na pozici v testingu a jestli jsi byla i z toho na pohovoru jako zkoušená? Teda, tak teď jsi mě zaskočil, protože myslím, že angličtinu jsme na pohovoru neřešili, ale nejsem si teď 100% jistá. Nicméně obecně si myslím, že v IT je znalost angličtiny důležitá. Já sama jsem i třeba některé ty kurzy programování v Javě v Czechitas, co jsem měla, absolvovala v angličtině. Ale zrovna tady v ČSOB máme vlastně ty dokumentace v češtině. Takže tady zatím ji tolik nevyužiju, ale obecně si myslím, že ta angličtina je prostě důležitá a i třeba potom pro nějaké specializace do toho automatizovaného testování nebo pro vývoj, tam prostě všechny ty programovací jazyky vychází z angličtiny, takže tam vám to samozřejmě hodně ulehčí. Zeptám se Martina, jestli tohle to může potvrdit a hlavně, jak moc na tom pohovoru jde do hloubky z hlediska té angličtiny, protože občas se naše účastnice toho bojí a někdy až moc, že si představují, že na pozici v IT je třeba mluvit plně anglicky. Já potvrzuji slova od Myši, že ta angličtina tady stačí takový nějaký, nesmíme, že základ, možná nějaká lepší úroveň, ale běžně se s tím vlastně nepotkáváme. Možná až na té manažerské úrovni, když vlastně přijde případně nějaké instrukce nebo nějaký task z Belgii, tak samozřejmě to se všechno odehrává v anglickém jazyku. Ale běžná projektová dokumentace, běžná projektová komunikace probíhá česky nebo slovensky. A pojďme trošičku k těm pohovorům na ty juniorní pozice. Kolika kolový je to pohovor a jestli probíhá na dálku, nebo živě, kolik se ho účastní lidí a jak by si třeba doporučil se na to připravit? Většinou jsou to dvě kola. A když narazíme nebo nám pošle nějaké zajímavé CVčko, které se líbí mně nebo kouku, myslím, jako team leaderům, tak si sjednáme za pomocí HR většinou 40-minutový call. Pardon, teďka, jak poznáš zajímavé CV? Jo.
Samozřejmě hledám tam ty klíčové slova, jo, v tom CVčku, takže aha, ideálně samozřejmě protože to bylo... my jsme na to napsali i blogový článek, jak, na co si dát pozor jako v CVčku, tak jestli by to teďka potvrdíš z toho, z té pozice toho, který mm-hmm. vybírá ty lidi. Jaký ty klíčové slova tam hledáš? Ano, hledám klíčové slova, takže musí tam být zmiňovaný samotný testing. Ideálně, že dokáže člověk, když je to pozice na té zanetika, že už dělal nějakou test analýzu, že psal test casey, vypravoval testovací data, nebo že rozumí tomu, jak se zakládá defekt, to znamená ta chyba, jo, to najde, ví, jak je tam ten defect flow. Toto jsou vlastně klíčové věci, které hledám. Potom je tam, podívám se na ty zkušenosti, v jaké firmě pracoval a případně jsem za nějaké kompetence, které tam má vyjmenované z pohledu IT nebo nějakých technologií, jo, že používal například už SOAP UI, používal Postmana, potkal se v podstatě nebo dělal na nějakom projektu, dělal například nějakou test automatizaci nebo zátěžové testy. Dokážeš si představit, že by si vzal člověka úplně bez žádného vzdělání, který akorát je v úvozovkách hobík, ale bude mít určitý vlastnosti, které ti budou prostě sedět a budeš vědět, že se během 2 měsíců fakt naučí všechno. Tak kdybych tohle to věděl, že ten člověk na to má, že je vhodný na tuhle pozici bez toho, aby měl nějaký dobrý background ajťácký nebo testerský, a tak si myslím, že ho dokážeme přesvědčit, že na to má, že se to naučí, tak bych ho vzal. Já si myslím, že už takových pár lidí jsme tu vzali. Zeptám se, Míšo, ještě na jednu věc k Digitální akademii. Jaký byl závěrečný projekt? Tam se tuším dělá v týmech, ne, ten testing? Přesně tak. Zatímco v Digitální akademii data jsou tuším týmy jenom po 2 lidech, tak nás bylo více, bylo nás 5. A náš závěrečný projekt byla webová aplikace, kterou jsme měli protestovat. Měli jsme k tomu nějaké Epic Stories v Jira připravené a na základě toho jsme vlastně vytvářeli testovací scénáře, testovali jsme, reportovali jsme a hodnotili se tam jednotlivé oblasti. Hodnotilo se tam třeba, jak jsme si připravili strategii testování, hodnotilo se tam, na jaké úrovni byly naše automatizované testy, hodnotilo se i, kolik chyb jsme nareportovali, jestli se odhalily opravdu závažné chyby a tak podobně. A potom vlastně to celkové skóre se sčítalo a dávalo tu výslednou známku. ČSOB je partnerem Czechitas a tím pomáhá motivovat a vzdělávat a uplatňovat více žen v IT. Zeptám se za tebe, když žena absolvuje Digitální akademii testování, je to pro tebe dostatečná vstupní znalost, ale jestli ti to stačí minimálně k tomu, aby tě to CVčko zaujalo? Ale určitě to může pomoct a myslím si, že i ta informace mě zaujme, aby jsem minimálně rozmýšlel o tom, jestli si takovéto kandidáta, nebo kandidátku pozvu v podstatě na ten pohovor, nebo aspoň na ten první 40-minutový call. Určitě to není všespásné, nebo to není samozřejmě jediná informace, jako si naznačil ty. Potom velmi samozřejmě závisí od toho, jak mě ten kandidát osloví a jakou má chuť se přidat k nám a jak moc chce v podstatě dělat to, co si možná jenom myslí, že bych chtěl dělat. Zeptám se Míši na poslední otázku. Ty jsi v ČSOB půl roku, jestli si to dobře pamatuju, tak jak vidíš svoji budoucnost dál? Jako když se řekněme v krátkém horizontu třeba roku a v delším horizontu třeba 3-5 let a teďka samozřejmě, že nepředpokládám, že před svým nadřízeným řekne, že budeš nikam jinam. Tak já v téhle chvíli si chci zlepšit v té test analýze. Určitě pro příští rok, dva bych chtěla zůstat tady v té přímo v té oblasti a je potom možné, že bych třeba v rámci nějaké rotace chtěla zkusit něco nového. Teď jsem, jak jsem vlastně říkala, jsem alokovaná na té České poště. Ty projekty jsou zajímavé a hodně se tam v rámci té test analýzy učím. Ale jak říkal Martin na začátku, ta juniorní pozice je vlastně taky jako rozkoukávání se a já doufám, že si ujasním trošku víc, kterým tím směrem bych chtěla jít, jestli třeba na to integrační testování nebo ty automatizované testy. V téhle chvíli to úplně jasně nevím a předpokládám, že vlastně mě to opět jako mě během Digitální akademie osvítilo, že mě baví test analýza, tak tady během těch projektů se postupně budu profilovat a to znamená, že budeš hledat tu svoji další specializaci a potom dál podhlubovat tu znalost. Přesně tak. Chtěla bych vlastně, už jsem opustila ten původní plán, že přes ten testing tak jako projdu a přejdu k vývoji,
přejdu k programování, takže teď bych se fakt chtěla specializovat vlastně v rámci toho testingu, ale pro teď, prostě pro nejbližší měsíce a asi i rok, dva chci zůstat na té test analýze. Zeptám se Martina na poslední otázku ohledně toho partnerství Czechitas a ČSOB. Chystáte se na podzim na náš job fair, což je veletrh pracovních příležitostí, a budete tam nabízet některé pracovní příležitosti právě v ČSOB? Ano, chystáme se na podzim na tenhle ten event. A já bych se možná ještě zmínil, v čem možná ta akce jiná a myslím si, že je prospěšná pro obě strany. A jinak jsou tam už asi absolventi, nebo minimálně ti, což vlastně přihlásili do té vaše akademie. Tím pádem jsou to lidi motivovaní a ty lidi, kteří chtějí změnu. Chtějí se rekvalifikovat, proto si myslím, že je to výhodné i pro nás, i samozřejmě potom pro vás, že se to do toho nějak jako hezky propojí. Ty lidi jednoducho hledají uplatnění, vědí v podstatě, že chcí tu změnu, a ČSOB je asi jedna z těch možná velkých firm, která může nabídnout tu dobrou změnu. Tak já vám přeju, ať se vám daří naše absolventky zaměstnávat dál. Martine, Míšo, díky moc za rozhovor. Děkujeme moc, nashledanou. Taky děkuji, Jana, naslyšenou. A naše posluchače a posluchačky zdravím, užijte si léto a věřte, že IT je budoucnost, možná i ta vaše. Czechitas podcast. Czechitas.